Výborně. Tak jo, tak já vás tady vítám. Poslední přednáška vlastně před závěrečným slovem. Milan Janíček, oblíbený to kolega z Univerzity Karlovy, z Centra pro podporu Open Science, a ten si pro nás připravil dneska přednášku Data Management Plán a jak plánování právě co a jak dále. Prezentaci bude mít on, ale připravili to dohromady s kolegyní Hanzlíkovou, což je vlastně data steward Karlovy univerzity, ale to už věřím, že Milan řekne. Milane, je to tvoje. Díky moc. Děkuji za představení. Ano, tak tuhle prezentaci jsem sice dopracovával já, ale významnou část dělá Dáša Hanzlíková, které přeji pěkný víkend. Já si nemůžu úplně navázat v tom trendu evropská úroveň, další úroveň, kosmická, dokonce i tu kosmickou úroveň jsme zmínili v poslední přednášce, takže vám můžu slíbit, že tam pro změnu budu mít myši. Já jsem teda z Centra pro podporu Open Science Univerzity Karlovy, při ústřední knihovně Univerzity Karlovy. Jsme podpořeni projektem rozvoj kapacit pro výzkum a vývoj, to součást HR Award. A budu vám říkat něco o výzkumných datech. Už to téma výzkumných dat trošičku už tady padlo. Já projdu na začátku nějaké takové jako definice, co vlastně bychom chápali jako výzkumná data. Ještě jednou se zmíním trošku důkladně, ale ještě neúplně super důkladně o FAIR datech. A potom bychom se podívali na data management plán, co si pod takovým termínem představujeme. Takže výzkumná data jsou informace, které byly vytvořeny za účelem zjištění či reproduktování vašich výsledků výzkumu. Není ta otázka zase tak úplně jednoduchá, jak by se mohlo zdát. Jsou některé obory, kde je celkem jasný, co jsou data, se kterými se pracuje. Jsou další obory, kde vám můžou říct, že žádná data nemají a není to úplně pravda. Nějaký základní seznam věcí, které bychom mohli považovat za data, vidíme tady na slajdu, takže to můžou být nějaké tabulky, dokumenty, nahrávky, obrázky, fotografie, přepisy rozhovorů, laboratorní deníky, software, skripty, vzorky či exempláře. Většina oborů bude mít něco, s čím musí pracovat, takže nějaký druh dat má. Správa výzkumných dat je vlastně obor, který by měl těm vědcům, kteří jsou experti ve své doméně, tak by měl pomoct, aby s těmi daty pracovali správně a vyhnuli se některým rizikovým věcem, které by se jim mohly stát. V rámci té správy dat by to mělo trošku pomoct předvídat možné problémy. Když bude v těch datech nějaký pořádek, tak se potom jednodušeji píšou a revidují články, zvláště když se musíte k nějakému tématu vrátit v velmi dlouhé době. Data by měla být lépe zabezpečena, měla by se udržovat kontinuita dlouhodobých projektů, protože když musíte nadefinovat, jakým způsobem se s daty pracuje, tak to můžete potom někomu předat, můžete to dodržovat a nevzniknou vám jako chaotické situace, kdy se vám vymění lidi, kteří na projektu pracují a najednou musíte nějakým způsobem si vzpomenout, jak jste to vlastně na začátku mysleli s tím kolegou, který tomu všemu rozuměl, ale už to není. Pomáhá to samozřejmě integritě výzkumu, protože když máte dobře zpracovaná data, jste schopni je ideálně zveřejnit, tak se dá lépe zreprodukovat výsledek vašeho výzkumu, což vylepší vaši reputaci. A pokrok v celosvětovém výzkumu díky možnosti sdílení a opakovaného využití dat, existuje taková představa, nebo je velmi pravděpodobné, že je velká neefektivita při tvorbě dat, když si každý bude vyrábět relativně podobná data znovu a znovu a nebudou se používat ta, která už se vytvořila, tak vlastně se dělá nějaká zbytečná práce navíc. A použití cizích dat pro vlastní výzkum není vůbec obvyklé, ale jako z ekonomického pohledu by to mělo být něco, co by mohlo hrát roli a dávat smysl. Fair data je takový další buzzword, které se objevuje v různých dokumentech, a ačkoliv to není úplně data management, je to tak důležitý termín v tuhle chvíli, že bych to rád trošičku víc vysvětlil a něco víc k tomu řekl. Jak už zaznělo, tak FAIR data znamená findable, accessible, interoperable a reusable. V zásadě
jde o nějakou sadu doporučení, kdy findable, neboli nalezitelné, jsou hlavně o možnosti najít data. To je věc, který mají blízko knihovny, který, když někdo něco vytvoří, dá to do nějaké knihovny, tak knihovna by byla ráda schopná být schopná to najít potom v nějakém hromadě jiných věcí, které tam dali jiní lidé. A zároveň by měla být schopná s tím nějakým způsobem pracovat. Možnost najít data by měla být jak pro lidi, tak pro počítače. To zmiňovala Eva Hnátková. Kdyby se vzali, dá se předpokládat, že vzniknou nástroje, které budou schopné pracovat s velkými datovými sadami a nějakým způsobem analyzovat, tak ta data na to musí být nějakým rozumným způsobem připravena. Významnou roli v tomhletom procesu identifikování správných dat hrají persistentní identifikátory. Je to věc, která zní taky hodně jako knihovnicky, řekl bych, ale musí se to velmi zdůrazňovat, protože je to opravdu důležitá věc. Identifikátory jsou důležité, jak pro články, kde je DOI, což asi všichni znají, můžou existovat i nějaké specifické identifikátory pro nějaké typy, nevím, molekul nebo něčeho. Ale pořád je důležité být schopný identifikovat tu jednu věc, o které se mluví nějakým jasným způsobem a nejenom na základě nějakého popisu. Zase v knihovnách to všichni znají, když budete hledat knížku od Karla Čapka, tak jako existoval i nějaký jiný Karel Čapek, který se přeměnoval na Choda, aby se to napletlo. Metadata, která popisují dataset, jsou důležitá taky, protože když někdo bude něco hledat, tak to nebude hledat podle obsahu těch dat, ale podle toho, jakým způsobem jsou ta data popsána. To je zase vlastnost knihovních systémů jako od nepaměti nebo od té doby, co tu technologie umožnila. Důležitá věc je používat slova, která se potom budou hledat. Když si vymyslíte nějaké termíny, které vůbec jako jsou úplně specifické pro vás, označíte si něco jako set A3849 a budete vědět, co to přesně znamená, ale nikdo jiný to jako nebude podle toho schopný najít, tak tomu v situaci moc nepomůžete. V zásadě pro popisy o tvorbu metadat je asi nejlepší zeptat se knihovníků, kteří mají nějakou představu o tom, jak fungují nějaké řízené slovníky a podobné záležitosti. Accessible, přístupná data, metadata by měla být získatelná pomocí svého identifikátoru. Takže nejenom, že by měla mít nějaký svůj identifikátor, jako když budete mít DOI, tak to je nějaký řetězec znaků, který je jasně přiřazený, OK. Ale zároveň by měly být ty data i přístupný a získatelný tím, když budete mít to DOI použijete v rámci nějaký URL specifický, tak vám to ten objekt zároveň hned dá. Nebo dostanete se na jeho nějakou reprezentaci. Další řádek autentizace a autorizace, to je taky docela důležitá věc. Ten objekt tam může být, ale ani v rámci FAIR data nemusí být nutně dostupný všem a vždycky a volně. Neznamená to, že to musí být otevřená data. Kdyby byla otevřená, tak už se k tomu musí všichni dostat. Ale v tomhle případě může být někde nějaká autentizace, autorizace, pustíte k těm datům jenom někoho, koho si vyberete. Ten princip, který už tady taky zazněl, je as open as possible, as closed as necessary. A v některých případech může být nutné mít ty data zavřená, pokud obsahují nějaké třeba osobní údaje a podobně, které vůbec nemůžete nikdy takhle zveřejňovat a Open Science je s tím smířená a je to v pořádku. A neznamená to, že by to potom nebylo, že byste jako nesplňovali principy Open Science. Další důležitá věc je, že metadata by měla být dostupná, i když samotná data už nejsou. Takže ten popis toho, co se vlastně provádělo, by měl být pořád někde přístupný a neměla by se ta informace úplně ztratit. Interoperabilita,
krásné slovo, které se složitě vyslovuje. Mělo by být možné kombinovat data s dalšími daty a využívat nějaké další nástroje. To je ta otevřenost, která je třeba třeba u formátu, je to docela zřejmé, když budete mít formát CSV, tak což je prakticky text, tak budete velmi dobře schopný zpracovávat to pomocí různých nástrojů, který umí zpracovávat obecně CSV. Když budete mít formát UCL tabulka, který jsem si právě vymyslel, a bude nějakým způsobem, ty data budou strukturovaný tak, že to nikdy nikdo neviděl a bude to nejasný, tak interoperabilitu samozřejmě nepodporujete. No, kdyby se stalo třeba, že budou nějaké komerční nástroje, které budou vytvářet data v nějakém formátu svém vlastním, tak pořád je asi lepší snažit se vytvářet z hlediska interoperability a z hlediska otevřenosti formát, který bude něco, co bude univerzálně jako definováno, specifikováno a použitelné. To by mělo platit teda pro data i metadata. Tomu, aby spolu ty data a metadata komunikovaly, pomáhají právě ty předpřipravené slovníky, třeba nebo tezaury, to může být v medicíně, kde existuje velmi silný slovník, který je dobrý na popisování těch věcí, protože když budou lidi hledat věci v medicíně, tak budou vycházet často ze slov, které jsou v tom řízeném slovníku, respektive v tezauru. A znovu použitelnost. Optimalizujte svá data pro znovu využití. Když někdo bude vytvářet nějaký datový set, tak by měl myslet na ty lidi, kteří potom by ho mohli použít znova. A to znamená v zásadě, že by měl být popsaný tak, aby člověk, který k tomu přijde zvenku, tak aby ho pochopil, co se tam vlastně děje. Neznamená to, že to musí pochopit úplně každý, ale měl by to pochopit ten člověk, u kterého je pravděpodobné, že to bude znovu používat. Takže jako nějaká doménová znalost tam samozřejmě může být. A použijte licenci, která specifikuje, jak mohou být data dále použity. Je velmi nešťastné, když by se stala taková věc, že byste chtěli použít data a pak najednou by se ten vlastník těch dat, po tom, co vy s tím pracujete, už nějakou dobu rozhodl, že vlastně na to uplatní nějaké svoje nároky, které nespecifikoval dřív zase tak úplně přesně, ale které vyplývají ze zákona a znemožní vám vlastně to, abyste to nějakým způsobem použili. Ty FAIR principles jsou důsledně a důkladně rozepsány na gofair.org například. Pokud by vás tato tématika zajímala, tak doporučuji se podívat tam. Tohle bylo jenom takové stručný nástřel, aby jsme věděli vlastně, v jakém kontextu se o těch datech bavíme. Přijdeme k hlavnímu bodu, což je data management plán. Data management plán je nějaký dokument, který specifikuje, jaká data a jakým způsobem budou během výzkumu vytvářena, obsahuje informace o jejich dostupnosti a využití. Já bych řekl tady v tomto místě, že není data management plán jedna konkrétní specifická věc. Tyhle ty obsah data management plánu je nějaký typicky by měl pokrývat co nejpřesněji to, co se s těmi daty může dít, ale může být i takový požadavek, který třeba řekne jenom udějte data management plán z hlediska toho, jak jsou vaše data fair. A nějaké jako další věci z odpovědnosti a zdroje, to už nás zase tak moc nezajímá. Většinou si to určují nějaké instituce nebo si to určuje nějaký poskytovatel financí. V našem případě si myslím, že český požadavek na data management plán asi neexistuje. Zatím žádný, ale bude pravděpodobně, že se někdy nějaký, že se budou vytvářet. Ten dokument pomáhá předvídat nějaké potenciální problémy. Je to zkrátka taková dobrá organizace toho, jak se pracuje s daty. A zároveň dá se na to dívat různým způsobem. Pro někoho je ten data management plán jako šablona, jako struktura nějakého dokumentu, která se musí vyplnit. Já to zase vidím trošičku jako checklist, kdy se vás to vyloženě zeptá, a víte, kam to budete dávat a víte, kdo bude za co zodpovědný a vlastně tím, že to vyplňujete, si uvědomíte, když budete ten data management plán vyplňovat tak, že vám to jako k něčemu bude, tak si řeknete, a to je dobrá otázka, na to bych se měl podívat. To je taková moje jako
moje vnímání toho, co data management plán dělá. Splnění podmínek poskytovatelů financí, který je tady dole, to je docela zajímavý, protože třeba Horizon 2020 a další evropské projekty směřují k tomu, že by se měly data zpracovat právě podle těch principů FAIR a součástí těch projektů by měla být tvorba nějakého data management plánu. Ten dokument není tak, že by se na začátku udělal projekt a pak by se musel pevně dodržovat, ale to nějaký dokument, který jako reflektuje stav toho projektu v daný moment. Takže se odevzdává první verze u těch Horizonů, myslím, že po půl roce. A je to dokument, který se vyvíjí nějak. Takže není to, co tam napíšete jednou, není zase tak úplně pevně dáno. Tady teď bychom si mohli projít trošičku, jak vypadají ty jednotlivé položky v tom data management plánu, přičemž jsem to udělal tak, protože jsem dostal za úkol udělat praktickou ukázku, že jsou tady ty témata a potom budou nějaké, pokusil jsem se udělat takový malý data management plán k jednomu malému projektu. Takže vždycky administrativní údaje, základní informace. Základní informace jsou jako, jak se to jmenuje, kdo to platí, jaký je řešitel, nějaký abstrakt, jestli je nějaká nařízení nebo směrnice, které to upravují, třeba to, že to máte podle, že ten data management plán je vytvořen podle šablony nějaké univerzity. Dejme tomu Univerzity Karlovy, i když taková šablona zatím není. A tady máte, jak by to mohlo vypadat pro nějaký malý projekt. Takhle to vypadá samozřejmě jako velice formálně. Je to nějaký pilotní projekt, ve kterém se pracuje s daty. Jak vidíte podle jména řešitele, tak je to věc, kterou jsem schopen vyrobit u nás doma, když budu prosit trošičku o spolupráci. Další důležitá věc, je to sice administrativní dokument, ale ten vědecký pracovník se na to musí podílet a většinou jsou věci, které, jako i kdybyste dělali research support, jako my, Centrum Open Science, tak to jsou věci, které my nejsme schopni popsat. Můžeme říct u některých částí, jestli jsou správně nebo ne, ale u některých jako nemáme naprosto šanci. Když se podíváte tady na ten abstrakt, tak jestli tomu někdo rozumí nějak velmi dobře, tak blahopřeju. Já jsem se to nechal vysvětlit několikrát česky, takže vím, že jde v zásadě o to, že se pracuje s myšmi, které jsem sliboval, které jsou v nějakém boxu. A princip základní je, že musí plnit úkoly, mačkají levou, pravou páčku a když je správně namačkají, třeba dvakrát levou, dvakrát pravou ve správných časových intervalech, tak dostanou odměnu. A pak se jim ten úkol změní a oni, je to na tom, popisuje se v tom, jakým způsobem funguje učení. Plus se do toho ještě může přidat nějaký tropikamid, který by tuhle tu schopnost učení měl ovlivňovat. Nicméně máme tady nějaké základní administrativní údaje. Sběr dat, druhá část. Jaká data budou vytvářena, jakým způsobem, jaký typ a jaký objem budete sbírat, jestli budou ta data znovu využitelná, jakým způsobem se data budou sbírat, jaké budou metodiky, jak se bude organizovat věci a jak se bude řešit verzování, pokud to má smysl. Zase ten plán může být docela jako obecný, a na ten projekt konkrétní to nemusí pasovat, ale není to zas tak striktní, takže když se tam něco nebude odpovídat tomu, co vy používáte, nějaká taková otázka, tak pořád by měla být jako možnost udělat to tak, aby to pasovalo způsobit ten plán tomu vašemu projektu. V tomhle tom konkrétním projektu, kde myši mačkají páčky, bych to řekl úplně zjednodušeně, tak existují data, které vypadají takhle. Existuje nějaký mastersheet, nějaký hlavní záznam o tom, která myš je ve jaké fázi toho experimentu. Když se to učí několik měsíců a odučují a mají nějaký, zkrátka nějak tím probíhají, nezávisle na sobě. Potom je tam nějaká ta krabice, ten box, který má v sobě páčky a odměnu, takže existuje nějaký program, který řídí to, co ta myš vlastně musí dělat, definuje sekvenci, která je v myši požadována v jednotlivých částech tréninku. Z toho boxu vylezou nějaký logy, nějaký záznam toho, co ta myš dělala, v jaký čas, jakou provedla operaci.
jestli zmáčkla správnou nebo špatnou páčku, jestli dostala odměnu a tak. Takže na základě toho se to se potom analyzuje a zjistíte, jestli jim to trvá dlouho, nebo jestli jsou rychlí, jestli jim to vůbec nedělá problém. Všechny myši to nezávisle na tom, v jaký jsou skupině, jestli jsou v kontrolní skupině nebo v té testované, jestli tím projdou a tak dále. Takže dostanete nějaký log a ten se dá nějakým způsobem analyzovat a dostanou se nějaký konkrétní výstupy na konkrétní otázky. To si ukážeme teď trošku. No, takže takhle vypadá první obrázek, je mastersheet. Není to vidět, ale nemá to být úplně nutně vidět. Takhle dolů jedou data. Tady to je myš identifikovaná a tady jsou nějaké údaje o tom, co dělala. Úplně na začátku v každém řádku má napsáno, jaký dělala task, přesně jaký to mělo parametry, jak to šlo, jak dlouho to trvalo, jestli prošla, neprošla, nebo tady tato chudák byla vyřazená z celého testu z nějakého důvodu. Takže ten to jenom tak jako řídí, nicméně dodává to kontext tomu, aby se dalo pochopit, co se vlastně odehrává v těch datech specifických. Pak je tam ta krabice, kterou tady pořád takhle ukazuju. Krabice je vyráběná speciálně, je to nějaký zařízení, který má svůj vlastní programovací jazyk, který vypadá tak jako docela zvláštně. A přechází se mezi stavy. Cíl je donutit tu krabici, aby vám dala nějaký log, nějaký záznam, který vypadá takhle. To je věc, která je specifická pro ten daný přístroj. Co je tady vidět, jsou tady nějaký čísla. Tyhle čísla znamenají, že v čase 897 milisekund po tom předchozím stavu se stala událost 100. To je nějaká interpretace, která by měla být někde popsaná. Jo, to, co se z těch dat dá vytáhnout, tak potřebujete už vědět vlastně potřebujete něco, co vám pomůže interpretovat to, co se tady děje. Kdyby se sdílelo jenom tohleto samotné, tak jako nevíte, nepomůže vám to. Musí se s tím pracovat. A měli byste s tím pracovat už ve chvíli, kdy se dělá ten projekt. Takže takhle vypadá ten log. Z toho logu, z těch dat, se dá vytáhnout něco třeba pomocí takovéhohle Pythonu, kdy se dá analyzovat čas. Tohleto, to je jaký čas se... To je čas mezi odměnou a zmáčknutím jakékoliv páčky. Takže když dostane odměnu, tak kdy tam již začne být zase aktivní. Tahnete si to z toho a vleze vám z toho nějaký jednodušší výsledek. Kdy tam jsou vyloženě nějak už jenom časy. Kdy je tam zase myš identifikovaná, jaká je to skupina, kolikátý je to trial a jak dlouho to trvalo. A zase tohleto už jsou ty výstupy. Když se k tomu vyrábí nějaký data, nějak skenerujou, tak je lepší udělat to v CSVčku, který je interoperabilní a už můžete to takhle jakoby i s tím skriptem zveřejňovat a můžete je vidět, že se s tím nějak nemanipulovalo, že to jsou opravdu data, které lezou z toho samotného stroje. Dokumentace a metadata. Už jsem tak trošku zmiňoval, že je potřeba na to, aby se s těma datama, které jsme teď viděli, nějak pracovalo, takže se musí nějak odokumentovat. Tohle je zajímavá vlastnost, že umím zazoomovat, to jsem nevěděl. Tak. Takže v tomto případě dokumentace a metadata se dá napsat do data management plánu, že podrobný popis metodiky bude součástí nějaké publikace. Program boxu je psaný v nějakém tom programovacím jazyce, takže to má nějakou specifikaci. Nově vytvořený kód, který někde vzniká, je důsledně komentovaný. No, ono to může fungovat, ale když tam nebudou komentáře, tak z toho stejně nikdo nebude nic mít. Logy z boxu, tam se používají nějaké kódy, které jsou tam ty standardní, které jsou zase definované u toho přístroje, plus jsou tam přidané nějaké další kódy, které jsou napsané ve zdrojovém kódu, ale zase by v rámci toho zveřejnění mohly být ještě jako popsaný někde separátně, aby bylo vidět, aby se daly jednodušeji ty logy zpracovávat. Metadata pro popis toho, co to vlastně je, že to je nějaký experiment s myší, který se týká tropikamínu, budou vytvořena na základě požadavku repozitáře, ve kterém budou uložena, aby to jako pasovalo vlastně s tím, co je v tom repozitáři, v tom místě, kam se to dává obvykle. Tak, etické a právní otázky, zase důležitý tady nějaký experiment podléhá schválení etickou komisí a odpovídá požadavkům direktivy EU, sdílení dat není důvod nějak omezovat,
a software může být zveřejněn pod otevřenou licencí, dokonce ta firma, která vyrábí ty boxy, tak nějaký takový repozitář by si chtěla v rámci té otevřenosti sama vytvořit, takže to jako inklinuje to k tomu. Skladování a zálohování. Jak budou data skladována, zálohována? Jestli kdo je zodpovědný za zálohování dat a tak dále, jestli budou bezpečně, jestli se dostanou všichni bezpečně k datům. V tomto případě není jako zas tak moc velký nějaký bezpečnostní riziko, nebo není problém, kdyby se k těm datům dostal někdo nepovolený, nejsou to žádná tajná data, zároveň ty skripty a všechno, co z tohohle toho konkrétního projektu leze, tak jsou maximálně megabajty, takže není ani žádný prostorový problém. To, jak to probíhá teď, je, že existuje nějaká sdílená pracovní stanice na fyziologickém ústavu, ve kterém všechny ty data jsou a která se nějak zálohuje. A když si potřebují data předat, tak v zásadě to vytáhnou z toho počítače. Tam zase to je nějaký jako normální postup, který se tam používá, dá se napsat do data management plánu, je jako jasně definovaný. Kdyby s tím byl nějaký problém, dá se to řešit. Jaká data musí být uchována nebo zničena ze smluvních právních důvodů, zase v tomto případě tam nic takového neexistuje, ale můžou být projekty, kde bude. Jak se budou data uchovávat a jaké jsou finanční náklady na dlouhodobé uchování a sdílení. To je věc, která teď ještě není tak úplně na stole, ale myslím si, že bude čím dál významnější a že jsou země, kde se to už tohle docela dost řeší. Tahle ta část těch finančních nákladů na dlouhodobé uchování je něco taky, nad čím by se mělo začít i u nás víc přemýšlet. My to tady v tomhletom pidi projektíku nějak jako nastavený nemáme a jako cena se nedá předpokládat, že by byla nějaká velká. Je možnost uložit ty věci do repozitáře Akademie věd ČR, který by tuhle dlouhodobé uchování mohl řešit sám o sobě. A ten jako datový repozitář proto existuje. Jakým způsobem by se dala data sdílet? To jsem tak nějak už lehce asi naznačil. Jedna z věcí, která se tady dá napsat v takovém místě, je, že to budou sdílena společně se softwarem, protože bez toho softwaru nedávají úplně smysl. Software zároveň třeba pro ty boxy na programování toho, co ty myši můžou dělat, ten může být sdílen ještě dalším kanálem, třeba v tom repozitáři, protože to může fungovat stejný task, stejný úkol můžou dělat i úplně jiný myši, úplně v jiném pokusu, v jiném experimentu. A data budou dostupná po té, co budou publikována, to je něco, co v zásadě by si měl rozhodnout ten vědec. Takže tohle to mi jsem napsala moje kontaktní vědkyně přímo takhle. A je to tak jako v zásadě v pořádku. Zodpovědnosti a zdroje, kdo bude zodpovědný za vedení plánu, jaká je rozdělení odpovědnosti, jestli je nějaká další expertíza potřeba, nebo jestli jsou nějaké další finanční zdroje potřeba. To je zase docela zajímavé, protože je tam nějaký někdo, kdo to řeší, potom je tam nějaký student, který provádí pokusy a pak je nějaká osoba, která musí naprogramovat ten software a jako v tomhletom konkrétním případě to padlo na mě, protože nevím, jestli existuje standardní způsob, jakým by to řešili. A v tuhle chvíli v tom jako není potřeba žádný další finanční zdroje a tenhle ten projektík malinký funguje tak, jak je. A to, kam to může směřovat potom, je třeba ukázka tady v kanadském projektu Mousebytes, kdy oni sice nepracují s těma krabicema, ale používají touchscreeny, kdy tam myš ťuká do touchscreenu a rozhodli se, že všechny tyhle ty data z těch projektů, který mají, používají stejný systém, taky budou dávat otevřeně k dispozici do tohoto systému, kde se to bude dál zpracovávat jako ve velkým data z různých laboratoří. Takže vlastně se tím, jak je přidávají taky k tomu hnutí Fair Dat. Je to doménový, můžou existovat v nějakých dalších doménách podobný taky řešení, a je to vlastně, ale ten princip vždycky bude o těch konkrétních malých lidech nebo malých projektech či doménách specifických. Tohle to je ještě taková rychlá věc, kdybyste se chtěli podívat, jak má vypadat ten formulář data management plánu, tak služba DMP Online anglická obsahuje jak nástroj pro vytváření data management plánu, tak se můžete podívat, jak vypadají šablony, které jsou někdy požadovány, třeba ERC nebo různé univerzity, Univerzita v Manchester, teď mě napadá, že tam má své požadavky. V tomto systému můžete se proklikat tak, že vám to bude klást jednotlivé otázky, a vy na ně budete odpovídat a on vám tady bude dodávat nějaký guidance například. No, že vás nasměruje, pokud nevíte si rady s touhletou částí IT, tak se zeptejte ve vaší instituci na toho a toho člověka.
což je zároveň to, co my bychom na Karlově univerzitě chtěli udělat, aby jsme měli ty připravený ty pracovníky nebo ty pozice pro to, který tyhle ty dotazy budou zodpovídat. Zase už něco takového bychom mohli mít. Takže tak, to je všechno užitečné odkazy, nechám jenom takhle prezentaci a to je asi všechno, co jsem měl, přetáhl jsem o minutu, omlouvám se. Výborně. Díky moc, Milane. Otázky, prosím, už píše Eva Hnátková a pan Dvořák. Tak. Já se musím podívat. Tak, hned to přijde ta otázka. Eva Hnátková, já bych doporučila tento nástroj. Data Steward či Wizard? Ano, tak. Tak, Data Steward či Wizard je věc, která se vyvíjí na ČVUT v rámci projektu Elixir. Je to postavené na jako znalostním modelu a oproti těm ostatním nástrojům na data management plány z mýho pohledu se to liší hlavně v tom, že tam nemá otevřené otázky, takže vlastně to, co definujete, je velmi přesné. Na druhou stranu potom tam já bych se zatím bál, že tomu bude chybět trošku variability a že musí být ten model postavený úplně jako správně pro tu věc, kterou zpracováváte, když se udělá doména. Jirko, řekni nějakou doménu. Psychemik, věď. Chemie životního prostředí. Ještě jednu? Třeba analytická chemie persistentní polutantu. Tak, přesně takovouhle věc. A budete přesně vědět, co v tomhle tom, jaký jsou správné otázky pro analytickou chemii persistentní tak dále. Polutantu. A budete mít proto model vytvořený v tom Data Steward či Wizardu, tak bych řekl, že to bude dobrý. Ale mám obavu, že teď jsme v takové fázi, že ještě musíme ty data management plány zpracovat pro obecnější témata a tam si nejsem jistý, jestli by je to moc nesvazovalo. Co si myslíte vy, když tady teď Michal se objevil? Možná Jirko k tomu Milan jenom doplnil drobnost, že ten data steward či wizard je právě takto postavený. On je založený na tom, že by tam měly vznikat různé knowledge modely, které by vznikaly právě pro tu danou oblast, s tím, že se počítá, s tím, že by se ty knowledge modely sdílely a budovali vlastně přesně pro tu danou oblast, která je to prostě jiný přístup. Hodně se tam operuje s tím, že je tam vlastní metrika, která dokáže na základě vyplnění toho formuláře potom říct, jak moc jsou vaše data fair, jak moc jsou fair v těch jednotlivých oblastech, jak moc jsou findable, jak moc jsou interoperable a podobně. A je to celé postavené na tom, aby to bylo zpracovávatelné strojově. Čili aby to bylo zas prostě strojově zpracovatelné a dalo se s tím pracovat, měřit na tom automatizování nějaké metriky výkon. Jo, já s tím souhlasím, tam je ten problém, že musí existovat ten model, no, jako který se teda, jako je tam, je to rozšířitelný, ten nástroj nám to připravený, ale ty modely ještě zatím nejsou, takže první úkol v tomhle tom by mělo být vytvořit modely. Modely, skvělý. To Eva Hnátková říká, že se jí to líbí právě tady ty modely a rozhodně je to pravda, že prostě pro ukázku toho, co říká Milan, jako aby si někdo dokázal ošehat i třeba z vedení univerzity nebo tak prostě data management plán jako takový, jako ten dokument, tak samozřejmě jako nějaký soupis aktuálně je jako praktičtější, než vysvětlovat, co je to knowledge model a jak by to mohlo fungovat. Nicméně mělo by to jít jako podle mě dohromady, jo, že by se mohlo ukázat. Takhle to může vypadat jako papír, dokument a takhle to může vypadat jako v programu. Jo. A za mě teda ten data steward či wizard je víc jako modulární, že se dá potom upravovat. Ale oni mě říkali, Robert Pergel vlastně, co to vyvíjí, teda tady tenhle nástroj, tak říká, že oni se právě potkávají s tím DMP online a s dalšíma a baví se o tom, aby to bylo prostě interoperabilní i navzájem. Takže do budoucna se pravděpodobně dostaneme spíš ke dvou zobrazením jednoho data management plánu postavené, nebo jedně těch data management plánů postavených na různých přístupech. Jo. Jakože už to třeba nebudou ani stejné ty, teda jiné organizace. Já bych s dovolením k tomuto, Jirko, ti do toho ještě udělat drobnou vsuvku. Padlo tady jako, že to může být papír nebo tak. Zdůraznil bych hodně jednu věc. Data management plán by se neměl psát proto, aby vznikl papír data management plán. Data management plán by měl být primárně pomůcka pro ten výzkumný tým, aby oni sami si uvědomili, jaká tam mají data a jak by oni měli pečovat, aby oni nepřišli, aby byli použitelní, aby byli znovu použitelní pro ostatní, aby byli kompatibilní se zbytkem světa. Takže to, že to vůbec začíná být požadavek v evropských projektech a podobně, tak primárně proto,
by se ty vědecké týmy podnítily k tomu, aby o ty data skutečně pečovali, aby si uvědomili, že ty data jsou to základní, co by mělo vlastně výzkumníky zajímat. Ne? Až tak ty publikace, to už je jenom nějaký jako snapshot, nějaký konkrétní výsledek, ale aby bylo dobře pečováno o ty data. Takže primárně by všechny tyhle nástroje měly směřovat k tomu, aby pomohli tomu týmu pečovat o data, nikoliv aby to byl nějaký další papír, který se musí přikládat k nějakému závěrečné zprávě projektu nebo k přihlášce projektu a podobně. Ano, souhlas, tady je důležité říct, že vlastně, když my docházíme k tomu data management plánování na úrovni státu trošku později než třeba Evropa, tak můžeme přeskočit tady ten první krok, kdy jsme to dělali, kdy to i Evropa dělala jako papír pro papír, bych řekl v těch začátcích, nebo samozřejmě ne ti tvůrci, ale jakoby řada vědeckých pracovníků v tom neviděla ten smysl, ale přesně, jak říká Michal, tam by to mělo nějak směřovat. Jenom paní Nová teď píše, že velmi užitečná PPT, takže prezentace, děkuji moc. A jenom se dostanu tady k panu Dvořákovi, ten říká díky za praktickou ukázku, v jaké podobě je rozumné, aby poskytovatelé vyžadovali data management plán. Při zaslání návrhu projektu, při podpisu smlouvy, při průběžném závěrečném hodnocení projektu. Milane, povídej. No, já mám za to, že, jak je to nastavený, že obvykle to je půl roku po začátku projektu, aspoň pokud vím, takže je docela rozumný způsob, protože je to vlastně, jak je to ten živý dokument, který popisuje tu práci s těmi daty, tak se to nedá vymyslet úplně na koleně, když ještě člověk nic nemá, že musí začít trošičku s něčím pracovat a musí tomu věnovat už nějakou energii, takže to nemůže dělat v tom momentě, kdy to zasílá návrh například. Jo, no my třeba na Masarykově univerzitě se bavíme o tom, že bychom měli teda tohle těch 6 měsíců, to je jasný, jako prakticky ten detailní data management plan, ale potom při tom návrhu projektu, že bychom měli aspoň jako rozmýšlení, co z výsledky bude, jo, a jaký. Že aby vlastně, že už nám přijde, že je potřeba ty věci naučit ještě před podáním projektu, protože velmi důležitá věc je i plánování zdrojů, kam se to bude ukládat, když to budou velký data, a to se musí dostat jako do začátku už jako předtím. Tak to vidíme. Mně skoro přijde, že nejlepší odpověď na otázku pana Dvořáka by byla no průběžně. Už při podávání projektu by lidi měli mít trošku rozmyšleno, jaká data tam budou, kolik jich bude a tak, a tudíž si do projektu naplánovat třeba finance na zaplacení úložišť nebo čehokoliv, nebo přenosových kapacit, čehokoliv jsou potřeba. S tím, že samozřejmě souhlasím s Milanem, že je potřeba počítat s tím, že to bude prostě nějaký odhad, nějaký plán. V průběhu projektu se to bude průběžně vylepšovat, a to nejenom toho prvního půl roku, ale postupně s řešením projektu se zkrátka to bude nějak vyvíjet a bude se docházet k novým poznatkům, a tak by se to mělo zase průběžně jakoby aktualizovat a vylepšovat. No a na konci by měl být prostě aktuální verze toho data management plánu a není potom možná důvod, proč ji nechtít odezdat jako součást té závěrečné zprávy, například i s tím, jak teda bude s daty nakládáno po skončení projektu, jestli skončí projekt, dojdou peníze a tím se data smažou, protože nikdo nebude chtít zaplatit jejich uložení, nebo jak to teda vlastně bude dál. Tady já bych zase ještě tentokrát já vytáhnu Data Stewardship Wizard, to je něco, co v těch modelech u Data Stewardship Wizardu je jako zaimplementováno, kdy se ještě ty otázky vztahují k nějaké fázi toho projektu. Některé otázky to klade jako na začátku, některé v průběhu, jako tohleto rozdělení tam je. Takže tam je docela hezky to je zpracované, dalo by se na to podívat. Děkuji moc. Teď Eva Hrátková prakticky řekla říká to stejné, souhlasí vlastně s Michalem i vlastně s námi. Tam je důležité ještě říct, jako když tady mluvíme o tom data stewardship, že jsme tam má jednu jako velkou výhodu, a to disclaimer, všichni se s Robertem se to vyvíjí jako známe, ale je to prostě to, že to dělají v České republice. Jo. Takže dokud se prostě nepřesvědčíme o to, že to není ta správná cesta, asi jako na 100%, tak si myslím, že toto je velice jakoby jednoduché, jak se k tomu dostat, protože jenom málo zemí jakoby v rámci, bych řekl, Evropy nebo i světa si vyvíjí tady ty svoje jako nástroje, jo, že většinou třeba hodně dobře jsou v tom Holanděni, v Americe je právě DMP online z Anglie, pak je ještě DMP tool, ten je myslím z Ameriky, a pak je ještě OpenAir vyrábí, to se jmenuje Agora. Michale, jak se to jmenuje prostě? Umyslně jsem to neříkal, Jirko, taky si z hlavy teď nemůžu vzpomenout, a i když jsem tu dneska primárně s kloboukem OpenAiru, tak se přikláním k názoru, že v České republice by ten Data Stewardship Wizard mohl být zajímavější. Jo, jo.
Takže asi takto, ale prakticky, co je důležité říct, a to říkají už asi všichni, že to konverguje na tzv. Machine Actionable Data Management plánů, které by se daly použít prostě pro řízení těch projektů a těch dat. A druhá věc je, že to konverguje i k sobě ty nástroje. Jo, takže já, kdybych měl říct za sebe, tak DMP Online, DMP Tool, co jsou takové ty klasické ptáce, otevřená otázka, vyplňuje, tak to je jako data management plán Tool 1.0, Data Stewardship Wizard a to vlastně od OpenAI jsou takový 2.0, takže se teď uvidí jako co dál a každý má v něčem jako asi tu, nějakou specialitu. Já bych ještě dodal, že jako důležitou část vidím to, aby se vzdělala, nebo aby se s tím seznámili s touhletou problematikou jako obecně vědecká obec. Jo, že to není jenom o těch nástrojích jako takových, ale o tom, aby ty lidi věděli, co mají dělat. A to bych viděl takový jako důležitou něco, co se musí významně řešit. No. Jo, tak pan Dvořák souhlasí nutnosti osvěty a ještě píše Pavla Rigoleta. To je jeden z důvodů, proč pořád mají tuto akci, aby jsme právě se tuší. Jestli můžu využít toho, že jsem dostal mikrofonek taky. Děkuju za zajímavou přednášku, to bylo velmi přínosné. Tady bude potřeba ohromná spousta lidí, kteří to budou dělat v rámci těch vědeckých týmů a potom také ti, co to budou hodnotit za poskytovatele, kteří budou muset nějakým způsobem trochu rozumět tomu, co to ta vědecká data jsou a ideálně by měli mít i znalost dané oborové oblasti. Kdybychom je tak měli vzít, říkám s kloboukem učitele na Ústavu informačních studií a knihovnictví. Díky. Tak Pavla ještě doplní jenom, vidí to spíše na projektové manažery nebo administrátory, nicméně a dotaz pana Dvořáka, my jsme dělali takový odhad přes prst, že v Holandsku je nějaká studie, kde při 17 milionech obyvatel a jejich vědecké nějaké kapacity, tak to vychází na 1000 data Stewardu vlastně napříč Holandskem, jo, v různých pozicích. Jo. To neznamená, že nemůžou být u grantových agentů, a jich můžou být na univerzitách a tak dále. Takže cca to číslo pro Českou republiku je asi 500 těchto lidí. Reálně máme tady Milana, máme tady Dášu, máme tady Michala, a pak tam máme určitě pár lidí, o kterých nevíme, a Zdenka Dudová třeba, a to o té víme teda. A pak je tady, dobře, tak je nás tak jako 20, bych řekl, jako těch, co se jako hodně specializují prostě do data stewardship. Takže obrovský potenciál růst, jo, pokud byste někdo chtěli si udělat, teď je koronakrize, tak se říká, že se člověk má jako transformovat i svoje povolání a vzdělávat se, tak data stewardship to bude jako terno, jo, v dalších letech, takže rozhodně tam, pokud uvažujete o něčem nové kariéře, tak tady bude práce. Tak možná bych to takhle ukončil. A ještě tam píše něco Eva Hnátková, prosím. Tak Eva píše, H2020 DMP součástí, ale neovlivní to hodnocení. Ano, přesně tak. Horizon Europe bude přísnější. Stejně tak, jak bude přísnější pro Open Access. Není to o tom, že by to mělo primárně jako... já bych neřekl, že tomu bude ovlivňovat až tak jako hodnocení v tom, že jako máš, nemáš, jako... Jak to říct, to bude prostě dobrá praxe. Bude ten projekt vypadat, že bude lépe zrealizovatelný. Jo? Bude to působit důvěryhodněji, prostě, když bude mít člověk propracovaný ten data management plán. Takže i pro ty vědce, oni prostě, kdo se na to bude chtít jako vykašlat stylem, jako mám jenom papír, tak prostě brzo narazí v těch projektových výzvách, že nebude dostávat ty projekty. No. Asi tak bych to viděl. Nebo jak to vidíte vy, Michale, Milane? Jo, vidím to podobně. Za mě tam fakt hraje primárně to, že to nemá být papír pro papír, ale má to reálně těm lidem pomoct a pomoct těmi daty pracovat. A tam si myslím, že zásadní vývoj bude v tom, že se bude reálně chtít, aby ta data byla následovala ty fair principy. Znamená, reálně se po těch lidech bude chtít, aby je sdíleli, aby se zajišťovali jejich dlouhodobou dostupnost, jejich interoperabilitu, aby byly znovu použitelný, když pro nic jiného, tak pro použitelné pro validaci výsledků nezávislými jinými výzkumníky. A tohle přirozeně ty věci prostě donutí k tomu, že budou muset mít ty data, mít v nich pořádek. No a pokud v nich budou chtít mít pořádek, tak to zkrátka budou muset plánovat a ten data management plan jim v tom pomůže. Mm-hmm. Dobře, díky, Milane. Tvůj pohled ještě? Já souhlasím. Dobře, tak souhlasí pan Dvořák. A teď poslední výzva, teda jestli jsou nějaké dotazy, otázky, ještě máte jednu možnost. A pokud ne, tak to...
Závěrečné slovo. Takže závěrečné slovo. Já posílám do chatu teď. Prosíme o vyplnění, co ukazoval. Právě to jsem chtěl až teď tě poslat taky. Nějaké zpětné vazby. Já teď předávám Milane. Ještě pozor. Milane, díky moc. Skvělá přednáška. Ještě tady s náma chvíli zůstaň a zdravíme na Karlovu univerzitu tebe i Dášu.